Byl jednou jeden zámek a v zámku starý král. A ten podle všech známek dost moudře královal. Pod zámkem byla výhýska a za tou výskou stráň a v ní chaloupka nízká a dvorek jako dlaň. Jen kolovrátku zpívej, jak lípa plná včel, v tom domku bydlel dřevorubec a ten tři dcery měl. Kateřina je líhýná a Dorka jak by smet. To Popelka je jiná, jak pozná každý hned. A tohle to jsou vrata, holubník pod střechou. A tohle to je táta s protivnou macechou. Jen kolovrátku zpívej, to o čem zpíváš rád. Jak do města jel pan táta pár dárků kupovat. A co ti mám, ženo, přivést z města? No dobré zboží a hlavně lacino. A ne, aby si se cestou stavil někde v hospodě. A co vám, Doroto a Kateřino? Mně ty nejkrásnější šaty, které uvidíte. A mně perlový náhrdelník a taky náušnice. A co ty, Popelko? Ty nemáš žádné přání? Jen abyste se nám, tatínku, ve zdraví vrátil. No, jen řekni, Popelko. Tatínek jistě rád něco přinese. Tak mi třeba doneste, tatínku, to, co vám cestou zavadí o kabát. To by mohla být taky uschlá větev. Maminko, můžu jít tatínka vyprovodit k vrátku? Jdi. Prosím tě, aspoň se dostane víc na vás. Už zase lelkuješ? Tam je vědro a provodu. Co to děláš? Ty jsi ale... Slovíčkem neodprosí. Celou mě zacákala. Mě taky. Holčičky, dcerunečky, běžte se honem převléci, abyste nenastydli. A ty uvař sestrám čaj. A nevreč pořád, nevděčnice. Přestalo se slunce smát, tak zmlkly čápy, proč mě nikdo nemá rád, to je to, co mě trápí.
přestalo se slunce smát, tma se blíží z polí. Proč mě nikdo nemá rád, to je to, co mě bolí. No tak vidíš okýnko s kytkou v květináči, zas už je mi malinko, malinko k pláči. Řekněte mi, proč mi tak život ubližuje. No tak vidíš lavice, slánko s bílou solí, to mě právě nejvíce, nejvíce bolí, nejvíce bolí. Malý holoubku, už jsem se bála, že se zapomněl na svou smutnou, ubohou popelku. Smutnou, ubohou. Tohle si pešte havěti? Takhle zbůhdarma vyhazuješ zrní? Už jedeš. No prosím, práce stojí, sestry marně čekají na čaj a ona se tady baví s holubem. Tak bude to. Kameny jsou pořádně vyleštěné. Tak. Pojď sem. No, jen pojď blíž. Podívej. To je krása. Tak co, líbí se ti? Tak když do zítřka ušiješ Doroce a Kateřině čepečky, tak si ze zbytku můžeš ušít něco pro sebe. Třeba mašličku. Ale maminko, já mám ještě tolik práce. Ale kdyby mi sestry pomohly... No Popelko, ty jsi se zbláznila. Vždyť by si zničili ruce. A potom ani to nedovedou. A k čemu taky? Nikdy to nebudou potřebovat, ty se bohatě provdají. No a potom, Popelko, tobě taky koupíme nějaké krásné šaty. A tvůj otec, ten už nebude muset pracovat v lese. Přece víš, že už mu zdraví tak docela neslouží. Tak už ješ ty čepečky. Ano, maminko. Udělám všecko, jak si přejete. Je. Ty jsou krásné. Vezmu si k ním tu vyšívanou taštičku a zlaté střevíčky. Ty jsi hloupá. Šatu máme. Měla jsi taky nic. Ona hrdelníka, ona ušnice, ty jsou lepší. Popelko, tobě jsem taky něco přinesl. Cestou do města nepřihodilo se mi nic zvláštního, ale na zpáteční cestě v úvozu. Přece ten les dobře zná. Co ten les lesem stojí, nikdy v úvozu u tří borovic nerostly lísky.
A najednou koukám, stojí přede mnou lískový keř. Chtěl jsem se mu vyhnout, ale jedna větvička se mi zachytila o kabát. Tak se mi utrhl, vzpomněl jsem si na tebe, Popelko, a tu větvičku jsem ti přinesl. Tady je. To jste zbytečně nosil, tatínku. Lískových keřů roste kolem dokola. Děkuju, tatínku. Ale Popelko, to je přeci moje práce, poslouži tatínkovi. Ty se běž proskočit na zahrádku a ulož si dárek od tatínka. Jistě bude z nějakého vzácného stromu. Tak. No. A teď mi vyprávěj, muži, co je ve městě nového. Šeptá se, že na zámku bude svatba. Princ Mojmír se bude ženit. Holky, pojďte sem. Slyšíte to? Koho si bude brát? To se ještě neví. Jeho veličenstvo pan král na vědomost dává. Na královském zámku budou se konati po 3 dny slavnostní plesy, které vždy o 5:00 odpolední budou zahájeny a potrvají do půlnoci. Nechť se přihlásí všechny sličné pany, bohaté i chudé, urozeného i prostého původu, neboť jeho jasnost princ Mojmír hodlá vybrati si nevěstu, se kterou se do měsíce ožení. Plesové dny budou zahájeny ode dneška za týden. Vím, že byl zámek v lese a na tom zámku ples. A o tom plese, že se prý mluví ještě dnes. Neb každá tam jít chtěla a za prince se vdát. No to vám byla mehla, až hamba povídat. Jen kolovrátku zpívej a řekni to, co víš, jak všechny chtěli na ten ples a jaký s tím byl kříž. Ta zlámala 3 jehly, ta ustříhla si cop, potu tváře žehlí, ta hlavu má jak snop. A tu je salon krásy, až touhle voňavky. Ach, na co myslí asi? No na co? Na vdavky. Jen kolovrátku zpívej a připomeň ten bál, ať víme, co se dělo pak a jak toho bylo dál. Tak dělej, nebo tady budu strašit do půlnoci. Hned to bude. Ne, nejdřív mě. Uznáš, že jsem starší a proto mám přednost. Z let bych se tak nechlubila, sestřičko. Oč se vsadíš, že princ bude tančit víc se mnou? To je otázka dobrého vkusu, který, jak doufám, je princi vrozen. Mami! Ona se tváří, jako kdyby už seděla na trůně! Ještě ne. Ale až tam budu sedět, to víš, že se postarám, aby ses taky dobře vdala.
Ty, co si to dovoluješ? Pomalu, pomalu, Dorotko. Přece by si nechtěla, aby si princ myslel, že mám nevychovanou sestřičku. Mami! Mami! Očičky! Nehádejte se. No, obě jste krásné. A obě máte stejné vyhlídky. Popelko, ke mně. Ty mašle uděláš pořádně, aby to vypadalo vznešeně. Tadyhle to ubereš. Tadyhle. Au! Ty jsi mě píchla. Mě taky. Tak co děláš, nemůžeš dát pozor. Maminko, nezlobte se, ale já už skoro necítím ruce. Váž si toho, že nás můžeš k takové příležitosti vypravit. Když se budeme líbit, tak všem řeknu, že jsi ty šaty šila ty. Princ bude jistě nadšen, až mu představíme naši nejmilejší sestřičku. Na zámku už by věsily vlajky! Neokukuj tady, ať to není nic pro tebe. Co pak asi dělá náš milovaný princ? Můj Míry, chováš se, jako by se tě to vůbec netýkalo. O všechno se musím starat já sám. Já totiž... Mlč! Jestli pak máš připravený plesové šaty, vyčištěné rukavice, vyleštěné boty. Aha, nemáš! Tebe vůbec nezajímá, co se stane s trůnem. Pořád jenom vysedáváš na břehu jezera, koukáš do vody, píšeš básničky. Dále. Neruš nás. Hovoříme soukromně. Jsem nešťastný, abys věděl. Ustaraný. Utrápený. Tak toužím pověsit to zatrachtilé králování na hřebíček a chovat. Chovat vnoučata. A my zatím, jak to vypadá, vymřeme po mečí po přeslici. Který pak filozof dá mi teď radu? Kteří pak mudrci s učenou hlavou, kdo pak mi poradí v tomhletom pádu, jak mezi tolika najít tu pravou? Na co je ti vychování? Na nic samozřejmě. To já každé krásné paní říkal, poslouchej mě. Nikdy jsem neviděl tak půvabnou ručku. To je vaše vlastní? O, ta neskutečná běl. Pleť jak motýlí pel. Já pro ní ztrácím klid. Madame, mademoiselle. Já pro ní ztrácím klid. No vidíš, teď ty, zkus to. Považte, kolik těch děvčat je k mání. Já z toho tatínku chřadnu a blednu. No tak mi poraďte, já nemám zdání. Jak mezi tolika vybrat si jednu? Já to uměl vědět, když jsem býval mladý. Byť já dneska jako ty si věděl, bych si rady. Neboj se, že na tebe budeme nějak naléhat. Času budeš mít dost, pěkně se porozhlédneš a moje královské slovo, můj Míre, kterou si vybereš, tu rád přitisknu na svá královská prsa. Jen už aby to bylo. Tra-la-la, tra-la-la, la-la-la, tra-la-la, raz, dva, otoč se, Kateřino, lehce, a ty si prosím tě nekoukej pořád na nohy, na sebe se dívejte, usmívejte se, no, myslíš si, že je princ? Jak si můžu myslet, že je princ, když na mě takhle hloupě kouká? A mi zase funí do obličeje. A mě je horko. Mě taky.
No tak to ne, holky, odpočívat se nebude. Odpočívat budete, až se vdáte. Tak, teďko si pěkně zopakujeme společenské chování, ty Doroto. Spamatuj se. No, trošku, no, usmívej. Tak, no. No, myslíš si jako, že já jsem princ? Oh. Pojď sticha. Vzácná krasavice, smím prosit o tanec? Oh, ano, princ. No, počkej, to mám říkat. Ty se neřechte jako kůň. Sedni, teď ty. No. Na mě se dívej. Tak. Vzácná krásko, smím prosit o tanec. Jak ráda, princ. No, ale nehrb se, prosím. No teďko zase stojíš, jako kdyby tady měla pravítko. Matko, mě už to nebaví. Ty, já už se ti nemůžu ani hnout. Jo, tak pojďte na zahrádku, děvečky, na čerstvém vzduchu nám to půjde. La, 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 la. Smím prosit o tanec, princezno? O, ano, princi, jenomže já neumím tančit. Tak proč jste chodila na ples, princezno? A všechno se to mrahačí, a kde kdo by mi lál, a to já odtud rahačí, povandruju dál. Dnes po nůžkách a nohožích neštěkne ani pes, všechno je v rukou bohožích, vždyť dneska je ten ples. Jen kolo vrátku zpívej a nepřestávej znít.
o tom, jak ženské chtěhely pana prince ožehenit. Tatínku, čaj? Jenom se se mnou nezdržuj, Popelku, a pomoz raději mamince, neví starostný, kde jí hlava stojí. Už běžím, tatínku. A jídlo, které jsem vám nachystala, máte sebou? Ty moje starostlivá, Popelko. Popelko, kde mám rukavice? Leží připraveny na stole, Kateřino. Popelko, tobě není líto, že sestry s matkou půjdou na ples a ty zůstaneš doma? Co bych tam, tatínku, dělala? Vždyť já se do takové společnosti ani nehodím. Ale vy, tatínku, vy se opatrujte. Mám vždycky strach, když jdete na tak dlouho do lesa. Týden není tak dlouhá doba. Trochu jsme se zadlužili, to víš, nakoupit tolik drahých látek, vypůjčit kočár. No, snad to všechno dobře dopadne a konečně se budeme mít líp. Popelko, kde vězíš? Krásné sestřičky. To víme i bez tebe. Hlavně, že se tobě líbíme. Budu na vás celou noc vzpomínat, jak tančíte s tolika urazenými pány a s princem. Taky bys chtěla vidět prince? Mm-hmm. No, tak aby tě náhodou nenapadlo chtít běžet k zámku, tak ti uložím práci. Než se vrátíme přebrat. A zkus si žalovat tatínkovi. Kočár je tu. Cerunky jeden. Ne, aby si se vybavoval s ostatními lokaji. Aby si se něčeho napil a vybreptal, že jsem dřevorubcová žena, slyšíš, mezuláne. Až se holky dobře provdají, tak se postarám o tebe i o celou tu tvoji početnou rodinu. Ano, mluvím. No, ty holoubku. Nebuď smutná, Popelko. Pomohu ti. Ty můj malý holoubku, jak bys mi mohl pomoci? Raději zaspívej, aby se mi líp pracovalo. Máš ještě schované 3 lískové očičky, které ti otec přinesl z města? Rychle jeden rozlouskni, oblékni si do šatů, které v něm najdeš a pospíš do zámku na ples. Můj holoubku, i kdyby v tom oříšku byly šaty pro mne, stejně na zámek nesmím. Macecha mi poručila přebrat hrách. Nestarej se, Popelko, všechno dobře dopadne. Thank you.
opravdu. Šaty. Tak nádherné. Modré jako obloha. A střevičky zrovna tak. Řekni, mlha přede mnou, mlha za mnou. Mlha přede mnou, mlha za mnou. A teď to řekni ještě jednou. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Ale dobře si pamatuj, do půlnoci musíš být doma, ať se děje, co se děje. A teď už pospěš, kočár čeká. Děkuji ti, holoubku.
Tak rozhodl ses už pro některou? Tatínku, proč na mě tak naléháte? Hezkých děvčat je tu jako kytiček. Mě samotnému nohy poskakují jako jasnost. Na naše hosty nedělá rozhodně dobrý dojem, když tady už 3 hodiny sedíte s prominutím jako pupák. Jako pupák, můj Míre. Mojmíre. Kdo je ta krásná dívka? Vaše veličenstvo, nevím. Se na toho našeho kluka. Veličenstvo, jdu okamžitě zjistit, kdo je ona krásná dáma. Vybídni ostatní páry k tanci. Nesluší se, aby tak prince okupovali. Běž. Koukej zblízka omrknout z čeho ty šaty má. Pánové, prosím, pro dámu, račte do tance, ano. Vaše veličenstvo, není možné zjistit, kdo je ona krásná dívka. Strážce říkal, že přijela v krásném kočáře, ale ten zmizel, jako by se po něm zem slehla. Snad ji někdo doprovázel, ne? Právě že ne, vaše veličenstvo. Je to ale neomalenost od našeho prince celý večer tančit jen s jedinou dívkou. Jako kdyby nebylo dost pěkných dívek v našem království. Ale ona je opravdu krásná.
a musí být velmi bohatá. Vaše veličenstvo, pověřil jsem lokaje, strážného i vrátného, aby neprodleně v okamžiku, kdy přijede kočár, ona krásné neznámé zjistili, kdo to je. Dobře, dobře. Ale nezdá se ti, že děláš zbytečná opatření? Pojmír nám snad poví, kdo je ona dívka, se kterou protančil celou noc. Bude půlnoc. Musím vyhlásit závěrečný tanec. Učiň tak. Vážení hosté, za chvíli naše královské hodiny odbíjí půlnoc, proto oznamujeme konec plesu. Ještě si na rozloučenou zatančíme královský tanec a zítra vás jménem jeho veličenstva, našeho pana krále, zveme na druhý slavnostní ples. Přeji všem dobrou noc. Přede mnou, mlha za mnou. Že jsi nám nepřišla ke kočáru naproti s lampou. Nech toho, starej se o sestry. Necítím nohy. Tak jste se dobře bavili, sestřičky. Jej, výborně. Husy, málo jste se točili kolem prince. Teď princ tančil celou noc tou cizinkou. Je, představ si, Popelku, my jsme na tom plese viděli opravdickou princeznu. Ta ti byla krásná. No, byla trochu malá. Asi jako ty, Popelko. Ale ty krásné šaty. A střevíč. A princ z ní oči nezpustil. Je, že ti byla trochu podobrá pohled. Co jí to vykládáte, do toho jí přece nic není. Přestaňte se smát a jdi na kutě. Zítra doženete, co jste dneska zameškali. Rychle, rychle spát. A ty, Popelko, všechno připravíš. Šaty, střevíčky, koupel a do postele nám přineseš čaj.
události lehetí jak namydlený blesk. Jen barvy ať jdou k pleti a bota ať má lesk. A události pátí a události jdou a Katku drhnou v kádi a Dorku šněrujou. Jen kolo vrátku zpívej, co vidíš v těchto zdech, jak jedna tone v mydlinách a druhá ztrácí dech. Je drahá dobrá rada a žádná záruka. Té jedné sukně pahadá, té druhé paruka. S tou jednou spadla šihdle, snad byla z papíru. A druhá bere vyhydle, no na manikýru. Jen kolo vrátku zpívej, já vím, že je to tak. Být skromný to je nad zlato, i nad šlechtický znak. Popelko, je kočár připraven? Ano, maminko, už stojí před vrátky. Tak jdem. Tak, no. No, tak práce máš dost, ale kdyby si se náhodou nudila. Pojď, pojď. My jdem, dcerůnky. Přestalo se slunce smát, v nízdech smlkly čápy. Proč mě nikdo nemá rád, to je to, co mě trápí. No tak vidíš okýnko s kytkou v květináči, už je mi zas malinko, malinko pláči. Nebuď smutná, Popelko, rozlouskni oříšek, oblici dušatů, které v něm najdeš, a pospíš do zámku. Jsi moc hodný, holoubku, ale já dnes nikam nepůjdu. I kdybych šla na ples, i kdybych opět tančila s princem, stejně mu nesmím říct, kdo jsem. Neboj se, Popelko, všechno dobře dopadne. No, rozlouskni oříšek. Jedno zrnko popela, to mu jedna čočka, a bys holka neměla uplakaná očka. Jedno zrnko popela, nedá žádnou práci, nejsme totiž docela žádní kulej páci. La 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 la. Jedno zrnko popela, jeden černý vlas, tak buď hodně veselá, a my přijde.
tři výtěky a stříbrné šaty. Rád nedochvilnost. I na ples se má chodit přesně. Vaše veličenstvo, vše je zařízeno tak, že dostaneme znamení, jakmile se kočár s neznámou krasavicí objeví. Račte, prosím, vyhlédnout z okna. Poslušně hlásíme, neznámá cizinka dosud nepřišla. Hlídejte dál. Dobře, dobře. Jestli se ti podaří zjistit, kdo ona dívka jest, dostaneš řád. Jen aby vůbec přišla. Jakmile bude vyhlášena dámská volenka, tak okamžitě jděte vyzvat prince k tanci. A pospěšte si, dokud tady není ta neznámá kráska. Taky si myslím, že naše hezké dcerky nemají zapotřeby, aby je princ tak okatě přehlížel. Ano, pro nějakou cizím. Ovšem, tak jděte, jděte, jděte. Musím prosit o tanec, princi. Ty sami musíte jít, princi. Bude dámská volenka. Snad byste nám nedal koše. Správně to udělali. To jsou holky. Vaše veličenstvo, dovoluji si zneužít dámské volenky k tomu, abych vás požádala o tanec. Zácná paní, jak rád, velice rád. Teprve zdá se, začal opravdu ples, vaše veličenstvo. Ano, vzácná paní, tak to má být, tak se mi to líbí. Legrace, zábava, dobrá nálada. Napodané vašeho veličenstva působilo velice skličujícím dojmem, že jeho jasnost ani včera, ani dnes nevěnovala jediného pohledu našim dívkám, i když ona dáma je krasavice. Přece jenom snad by nebylo vhodné, aby budoucí král pohrdl našimi dívkami kvůli cizince, o které nikdo neví, kdo vlastně je. To se vypráví mezi lidem? Ano, vaše veličenstvo. Naprosto souhlasím. Mohu prosit o tanec, vaše veličenstvo? Thank you.
Poslušně hlásíme, neznámá cizinka dosud nepřišla. Už je v sále, hlupáci. Je to možné, aby přehlédli nebo přeslechli přijíždějící kočár? Veličenstvo, je to nějaké podivné. Tak si nevím rady, co dál. Princ je šťasten, že krásná neznámá je zde. A matinky jsou připraveny k rebelii, protože je nad slunce jasné, že jejich dcerušek si jeho jasnost dnes už ani nevšimne. Tak je to na nás, milí hráče, abychom zachránili trůn před dívčí válkou, tedy do tance. Tak mi řekni, jak se jmenuješ a odkud jsi. Ale jak ti mám říkat? Nechtějte to vědět, princi. Tebe něco trápí, viď? Já bych ti pomohl. Víš, já nevím, jak bych ti to řekl, ale... Řekni, proč je luna bledá, proč je růže červená, úsměv spát mi nedá, co to všechno znamená. Hvězdy září nocí temnou, ale já je sotva vnímám. Co pak se to stalo se mnou, proč pak nále v srdci mám tíhu, takovou sladkou tíhu, kterou mě drtíš, lásko, ty a tvoje růže ve výstřihu a chvíle vzácné samoty cítím tu tíhu, takovou sladkou tíhu, veliký, silný, něžný cit a jako když ptáci letí k jihu, tak já jen za tebou. Stojím tu slabý, tvůj dech mě laská a váví silou magnetu. Všechno mi říká, že je to láska, prosím tě, moc tě prosím, sejmi ze mě tu tíhu. Se mě tu tíhu, tu strašnou sladkou tíhu, ten velký silný něžný cit. A jako když ptáci letí k jihu, tak já jen za tebou. Tak já jen za tebou chci jít. Líbí se ti to? Ano. Že mi dneska neodejdeš jako včera. Slib, že mi neodejdeš. To nemohu, princi. Tak mi aspoň slib, že přijdeš zítra. Prosím. Přijdu. A teď pojď se mnou k otci. Dovol, abych tě představil. Počkej chvilku, hned přivedu otce. O
otče. Otče. Má přede mnou, má za mnou. Co je? Chtěl bych ti někoho představit. Teď buďme pěkně sticha, dnes bude třetí bál a princ jen smutně spíchá a stejně tak pan král. Má prince krásná cizinka, ráda či nerada, o tom se právě kohoná. Teď velká pohrada. Jen kolovrátku zpívej a tichem dej se vést, jak vymyslel pan hofmistr. No, geniální lest. To všechno jede a už to chytá dech. A koho to sem vede, pan rádce po schodech. Proč pak je v tváři rudý a zrychlený má tep? A nač ty velké sudy a nač v těch sudech lep? Jen kolovrátku zpívej a nic se nedej zmást. To na Popelku nalíčili tu důmyslnou past. Čem si mne po dvakrát posílal do zámku. Neměla jsem chodit tam, kam nepatřím. Co si počnu? Kudy chodím, tudy myslím jen na prince. A holubek nejde. Holubku, můj zlatý holubku, pomoz mi ještě jednou naposled. A pak, ať se stane, co je souzeno. Nestyď se, Popelku, že máš prince ráda. I on tě miluje.
Jen rozlouskni oříšek, oblice a jeď do zámku. Je to pravda nebo sen? Ty šaty září jako slunce samo. Jsou ze zlata. A střevíčky zrovna tak. Tak tedy pospíš, Popelko. Bav se s princem, buď k němu milá. Jenom nezapomeň, než hodiny odbíjí půlnoc, musíš být doma. Krásná neznámá. Dneska už mi neutečeš. Nespustím tě z očí. Ani na chvilku se od tebe nevzdálím. Zůstaňme dnes tady. Nechci, aby se všichni na tebe zvědavě dívali. I zatančit si můžeme, chceš-li. Přijela, vaše veličenstvo. Ah. Přijela právě před chvílí. Tančí si jeho jasnosti na terase. Kdybyste viděli jeho jasnost. Je jako uzdravena. Ano, ano. Láska je mocná kouzelnice. Schody už se natírají lepidlem. Jestli tvůj nápad ovšem nevíde, budeš o hlavu kratší. A my tvoji hlavu dáme přilepit nad hlavní bránu. Pane Bože, prováděl jsem ve své mládí různé kousky, ale abych si nevěstu chytal jako včelu na med, v tom se svému synovi nevyrovnal. Jsem nic takového nepoznal, věř mi. A řekni, máš mě taky aspoň trošinku ráda? Mám. A vezmeš si mě. Řekni, vezmeš si mě. Oznámím to otci. A celému sálu. A do celého království. A do celého světa. Dejte mi chvilku na rozmyšlenou, princi. Vždyť ani nevíte, kdo jsem. Ať jsi kdo jsi, tak jsi krásná, že
že se nechci na nic ptát. O něm měl jsem zčista jasná, lásko má už po třikrát. Kdo chce vědět, ten ať hádá, a kdo ne, ať nechá být. Já jen vím, že mám tě ráda a už vždycky budu mít. Jako je rosa u země zítra, jako je tráva u řeky. Já chci být s tebou dneska i zítra. Já chci být s tebou na věky. Jako je korán připoután k molu, jako je s ohněm spojen dým. Budu já s tebou, budeme spolu, ty jsi má láska, já to připoután k molu, jako je s ohněm spojen dým. Budu já s tebou, budeme spolu, ty jsi má láska, já to jak ten čas utíká. Pojďme si zatančit. A teď už mi řekni, kdo jsi. Princi, kdybych nebyla tou, za kterou mne považujete, taky byste mne měl rád. Miloval bych tě vždycky. Ale já myslím, kdyby byla jen prostá dívka, třeba z chudobné chaloupky. Tím víc bych tě miloval. Ale my máme štěstí, protože ty nejsi prostá, obyčejná dívka. A co když ano? Taková krása, šaty a chování. Přece nemohou být prostého původu. Kolik je hodin? Proč se pořád ptáš? Bude půlnoc. Už musím jít. Nepustím tě. Princip, prosím vás. Tak mi slib, že se staneš mojí. Slibuji. Thank you.
nás někde vyklopí. Zaplať nám, bože, už jsme doma. Byly ale vydařené námluvy. Představ si, Popelko, že ta krásná princezna byla zase na plese. A představ si, že měla zlaté šaty. A představ si, že s princem protančila celou noc na terase. A hádej, hádej, co udělala, když ji požádal o ruku. Hádej, Popelko. Frrrrk, utekla mu. Poslední, Dorotko, to musí být divný ptáček. Proč by jinak utíkala? Já si stejně myslím, že si princ vezme tu cizinku. Mlčte! Ještě ji od oltáře nevede. Čert nám jí tady byl dlužen. Co koukáš? Jdi spát, a tě ráno nemusím budit. A vy taky! Jasnosti, měl byste si odpočinout. Moj Mirku, už je ráno. Jdi si hajnout. Jasnosti, vyspinkáte se. A s čerstvou hlavou určitě na něco přijdete. Moj Mírku, přece by ses pro ní netrápil. Kdyby tě doopravdy měla ráda, tak by ti neutekla. Co se mnou mluvíte jako s malým dítětem? Otče, dala mi slovo, že se stane mou paní. A jestliže nemohla svůj slib splnit, pak k tomu má jistě velmi vážné důvody. Co na mě křičíš? No podívej, já jsem jako ve vačičce a on křičí. Tak mi řekni, co chceš teď dělat? Budu ji hledat. Ale kde? Nevíš, kdo je? Odkud je? To chceš převrátit celé království na ruby? Třeba celý svět, tatínku. Dívku, které patří tento střevíček, najdu. On se zbláznil. To chceš jezdit od chalupy k chalupě? Ano, tatínku. Včera mi řekla, co by se stalo, kdybych byla třeba z chudobné chaloupky. A proto budu jezdit od vesnice k vesnici a všem dívkám oskouším tento střevíček. Tedy dobře. Abys věděl, můj Míre, že tě máme rádi, jezdi si po celém království. Povolujeme. Na tu kratochvíli ti však dáváme jen 3 dny. Veličenstvo. A co pak? A co pak? Co se stane, když jeho jasnost, dejme tomu, hledanou dívku nenajde? Co se stane? Pak se ožením, s kým mi přikážete. Pak se ožení, s kým mu přikážeme. Běda, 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 jak se to mohlo stát? Už po 3 dny princ hledá tu, kterou má tak rád. Už prošel širé kraje a prošel každý kout. Tu, jež tak půvabná je, však nelze naleznout.
jen kolovrátku zpívej. Jsou dívky samý smích, střevíček jako popelka, však nemá žádná z nich. Znám dívky jako růže a něžné jako pel, co svlékly by se z kůže, jen kdyby princ je chtěl. A lec, kterou znám krásku, co zhlouplá bůh ví čím, dá vlastní zdraví v sásku, jen aby hrála prim. Jen kolovrátku zpívej a hezky nahlas křič o tom, jak chudák náš pan princ je láskou celý pryč. Řekni mi, je možné, aby se po někom zem slehla? Zbývá nám poslední chalupa z celého království jasnosti. Tuším, že v ní bydlí dřevorubec. Vstupte. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Buďte na vítání, vzácní hosté. Kateřinko, podej panstvu koláčky, které si sama dnes pekla. Děkuji. Milá ženo, jistě víš, proč jsme přijeli. Ano, to vím, to vím. Tady jsou mé dcery. Jsou trochu nesmělé, ale vzorně vychované. No, ty by pořád jenom vyšívali. Nebo skládali básně. Vyzkoušej jim tenhle střevíček. Ano, ano, ano. Tak. Nejde to. No, nejde to. Tak se nedá nic dělat, že? Zadní zuby jak krč palec. Padne, jasnosti, padne. Ať se ta dívka projde kuchyní. Dobrý den, vzácní pánové. Dobrý den. To je můj muž, prosím. Aha, škoda, že nemáš ještě další dcery. Jak vidíš, odcházíme s nepořízenou. Kde je Popelka? Jakže ty máš ještě jednu dceru? To jsi nám ale neřekla. Kde je? To je takové nevydařené dítě. Popelí se někde v chlívku. Neměla jsem odvahu jí zavolat. Jenom jí zavolej. Popelko! Popelko! Dobrý den.
No, to by byla královna. Na děvče, zkus ho obléknout. To je ona, co jsem se tě nahledal. A pamatuješ, co jsi mi slíbila? Jako je korá, připoután k moru, jako je s ohněm spojen dým, budu já s tebou, budeme spolu, ty jsi má láska, já to vím. Popelko, a teď se rychle chystej na cestu. To není možné, jasnosti, mýlíte se. Ta špindíra nikdy nevytáhla paty z domu, jak by se dostala na zámek a kde by se brala takové krásné šaty. Popelko, počkám na tebe venku. Pojďte, sestřičky, vezměte si je. Snad i vy v nich najdete svoje štěstí. Lukáš, yeah. Dorko, pojď. Ty jsou. Pojď. Ty tady máš mašle. Ty máš perle. Ty falešníku, já tě... Já jsem ti oči nevyškrábala, když jsem tě poprvé uviděla. Tatínku, pojďte s námi. No jedi, jedi, jdi a už se nevracej. No matko, co křičíte? Vy husy! Děkuji ti, holoubku, za všechno. A přileď zas k mému okénku, nasypu ti. Byl jednou jeden zámek, princ Popelka a král. Ti tři podle všech známek tam šťastně žijou dál. Jsou tam i s hodným tátou, co Popelku měl rád. A zámek voní mátou a liliemi sad. Jen kolovrátku zpívej a volej do kraje, že zlo se samo vytrestá a dobro vyhraje. Byl jednou jeden zámek a na tom zámku věž.
a na té věži trámek. A věř tomu, kdo chceš, byl na tom zámku zvonec a lano z konopí. A pohádky je konec, jak každý pochopí. Jen kolo vrátku zpívej a dovol, abych vstal. Musíme o dům dál.